Tady v horách to bývá občas nebezpečné. Máš moc pěkný meč, Méďo. Taky mám jeden takový, je kouzelný. Ten je tak moc hezký. Jednoho dne budu mít taky určitě tak silný meč. Tady v horách to bývá občas nebezpečné. Co takový medvídek jako ty dělá tak hluboko v horách? Ty tu žiješ? Ne, nežiju. Pouze tudy procházím. Ale bohužel jsem se ztratil a hledám cestu ven. Bloudím tu už pár dnů. Už jsem zdejší hory docela prolez. Jestli chceš, pomůžu ti najít cestu z hor. To by si byl moc hodný. Ukaž mi prosím cestu ven. A jsme tady, Méďo. Zde je už cesta z hor. Vidíš? Bylo to jednoduchý. Moc krát ti děkuji, že jsi mi pomohl ven. Jsem ti velmi vděčný. Kdyby si kdykoliv potřeboval pomocnou ruku, tak se ozvi. Táhneme do boje.